Takže zdravím všechny skeletoňáky a skeletoňačky, mé jméno je Tomáš Jakubson a vlastně tam u dalšího videjka. A dneska tady máme po dlouhé době Minecraft a máme tady konečně můj server Jakubsonland. A sledujte videjko až do konce, já jsem tady společně se Sušenkou. A my jsme se jako řekli, co vám tady všechno vlastně jsem postavil. Já se jdu dusit. No ne, kámo, to nedělej. To by to vlastně nedělal. No a asi celý tady ten barák změníme, no. Protože je až moc komplexní. No je moc velký ten barák, až na to. A nebo si postavíme jiný barák. Co mi to adios, ničíš? Adios amigos. Adios amigos. To ničíš. To jel. Co děláš? Kam to kopeš? Až dolů, na bedrock. Co bych tebou nedělal? Jdem zpátky nahoru. Já bych tady jakoby doladil trošku nějaký nábytek, anebo bych jakoby... Já bych to celý smazal a předělal to úplně. No to bych tebou nedělal. No to, že to je můj první barák tady to tak... No je takový trošku divný a hlavně je moc velký. Já jsem spadl úplně dolů. Čekaj, vem si Night Vision. No. Jo, vem si Night Vision. Dobrý den. Že to je barák akorát pro všechny. Já bych to celý změnil. Změnil? Ano. Jakože bys to zboural a pak postavil jiný? Jo jo. A nebo postavíme jiný barák. A taky bych to udělal mimo džungli. No, ale ta, ty džungle je právě spawn, v tom je problém. Tady je právě nastavený spawn point. Tady bohužel cheaty nefungujou. Tak si zapni cheaty na Titan server. No já nevím jak to jde, já nevím jak to udělat. Hej, co je? Tak uděláme to jiný server, ne? Jo, uděláme jiný server, prostě to bude survival server. Ještě to nelíbuj to. Hele ocelot, podívej, ten je hezký, ten je rostomilej. A mě ho nezabíjej, tady je pravidlo. Kamo, škoda, že ocelot v těch vyšších verzí nejde ochočit. I když mu dám rybu, nebo tu rafkot, tak bohužel ochočit nejde. Jo a portneme se na tu střechu a budeme spamunovat moby. Jo jo. A počkej, co dám? Ne. Vindikátor, počkej. Vindikátor a já ho pojmenuju Johnny. Johnny Bravo. Nebo Johnny English. Billy Eilish. Počkej. Já jsem jakoby trošku zbublej z těch názvů v Minecraftu, těch itemů. Protože já jsem dva roky jakoby... Jako přesto, že mám dva roky Minecraft angličtině, já jsem... Ne, to nedělej. Hele, tady zakázáno někomu z stavby. Co jsem říkal? Hej. To je moje torčka. Že to je můj server. To je moje torčka. Takže tady máš vindikátora. A... Místa vindikátor. Kubo, tady je zakázáno ničí stavby někomu. To je to zakázaný. To je to. Počkej, já se... A pojmenujeme ho Johnny. Já se připravím vajíčka. Dobře. Tak spawnuj moby a já se si připravil name tag. Já tady to nechci. Počkej. Takový jakoby... Já musím vybrat ty správný moby. Johnny je vlastně... To píše. Počkej, jsem to třeba napsal špatně. S dvěma no se to píše. Počkej, pik, tam prasátku. Si po něm vůbec bude. Hele jo, zabil ho. Pane, ty prasa tak větší. Počkej, co se stane, když mu dáme creepera? Chicken wings. Skrýdáme mu... Nechceš kárce. Skrýdáme mu creepera. Ne, vlastně i když vlastně to asi ne. Nebo ten piglin. Já on zabíjí kárce. Počkej, mu dám piglin brood. Mu dám. Pokud zabiješ tady, to seš démon. Jako ten, jako kdo? Ten Johnny? Jojo. Jo. Kamu, jak mu dala damage? Chudák panda.
Musíš schválně si strufit tady zabiješ na to. Ne, kámo, to je. To je ale blbeček, že nám tady zabijí. Kámo, to je jak Jeff the Killer. Počkej, já spavnu nový, jo? A to je... tady. Jo, to se oslaví. To je takový mob fight se to bude jmenovat. Okej. Okay. Já tady mám ženy, jo? A pojmenu. Tak. Ještě tady řekneme takový vtip. Takže. Přijde k nám host a ten host se bude jmenovat Kost. To bylo trapné. Nebo... nevím. Kam on zabíjí Mary, tak je to chudáci. Okay. Kam já mám ultimátní test, jestli je nejhorší člověk na planetě. Musíme se tady těch nám zbavit. Právě. Prosím, jde to. Počkej, já se zmu. Tak luk se na něj vrhnu. Okay. On je zlej, kámo. Já jsem si vzala crossbow. Popravíme ho. Tak a je po něm. Oddělali jsme ho. Koukej. No jo. Počkej, a teďka dáme... Počkej, co bychom dali proti Johnnymu? Aby měl jakoby těžší úkoly. Počkej, já mu dám piglina, hromotluka. Tady. Kámo, teď jdou do sebe. Počkej, a když jdou proti němu... A když jdou proti němu dva. Jo, už ho zabili. Ne, chudák panda, počkej, já jdu zachránit tu pandu. Pojď sem, ty taky šáku. Emerald. Počkej, já mu dám ještě těžší úkol. Počkej. Spalni jedno. Je to Johnny? Jo, je. Ne, počkej, nespalni. Dobře, sorry. Protože to bude takový testovací svět pro moby. Ne, že to udělal. Ne, pojď sem, to si přenal, mobáku jeden. Popravili jsme ho, tak. Já jsem to trošku zničil. Chudák ocelot, kámo, mě je strašně líto. Počkej. Jestli útočí do všeho. Ne, my tady máme raid, kámo, já mám tady v domě vesničana. Který pro mě pracuje. Ne, kámo. Počkej, já ho zachráním. Tady to zadělám. Tak. Máme tady raid, což není úplně ideální. Není to úplně. No není právě. Ale skelet mu tady je. Jo, to je vesničan. Jo, vlastně já jsem tady včera spawnoval. Vesničany. Že vlastně ten Johnny útočí do všeho. To je prostě, že to není Jeff the Killer, ale Johnny the Killer. Takže. Tady dáme asi, co tady dáme? Výpravu bych asi nedával zrovna. Až tak se ten barák pak opraví, když vybouchne. Takže Johnny, to prostě na creepera. Ne, jdeš do creepera. No, místo toho, aby šel do creepera, tak jde do prasat. Hele, tady máš creepera, podívej. A je. Hele, on to creepera bez problému oddělal. A nevybouch. Já teďka kraftím. Jo. Tak to je fajn? Čekaj, kde máme tady? Pojď sem, tady máš jednoho creepera. A když mu to creepera dám jakoby před sebe. Jo, tak creeper nevybouchne. Kamu to jak impostor maje. What the impostor is sus? Mě to baví s tebou hrát tady na tom servu. Počkej, co tady pro něj ještě máme? Proč on jo? Jaký bude mít těžší úkol ještě? Já tak chvíli stopnu to video. OK, jsme tady. Já se vezmu na jedliže. A zkusím mu dát zombíka. Ale jo, jde do něj. Ale jo, zombíci mu dávaj. Právě je to moc málo. OK, tak tohle bude pro dnešní videjko všechno, my se s vámi loučíme. A mějte se krásně. A zatím ahoj. Čus. Čau.